Jednatelem společnosti JN Interiér je pan Jan Ernst. Dobrý den. Dobrý den. Můžeme si představit vaši společnost JN Interiér? Tak zabýváme se výrobou vlastně zakázkové výroby, truhlářství, když to řeknu zjednodušeně. Vyrábíme vestavní skříně, kuchyně, nábytek na míru, ložnice, dětský pokoje, umíme i showroomy, restaurace, obchody a tak dále. Je vidět třeba tady na tomto kuchyňském pultu, že používáte moderní technologie. Co to je tohleto? Tak umíme zpracovávat nejenom laminaci dřeva a masivního dřevěného nábytku. Zpracováváme různý materiály, jako je sklo, umělej kámen, lidi to znají pod umělým kamenem, jinak se to nazývá korian. A můžeme zpracovat i kovové části, jako jsou nerezový, okopový, soklový liště a podobně, takže těch materiálů je opravdu nepřeberné množství. Takže vyrobíte nábytek na míru kamkoliv. Budu potřebovat zařídit televizní studio, dětský pokoj, pracovnu, všechno umíte? Určitě, umíme všechno. Nejlepší vlastně je, když ten člověk přijde s nějakým návrhem, má nějakou podrobnou rozměry té místnosti, my mu nabídneme nejlepší řešení, efektivitu a potom už vyrábíme podle jeho představ barevné rozlišení a tak podobné věci. Takže vy vlastně dokážete zhmotnit představy toho zákazníka? Tak, my máme i v nějakém logu, máme napsáno využijte váš prostor a to je proto, aby vlastně ty lidi přišli s nějakou vizí, my jim vlastně udělali efektivní nějaké řešení, aby to bylo funkční a potom vlastně barevné provedení, co si oni vyberou, to my jim dokážeme zpracovat. Jaké jsou v poslední době trendy nebo co si tak lidi nejvíce žádají do interiéru? Tak vrací se nějakým způsobem jednoduchý linie, čistá linie, to znamená, jak vidíte u nás na stánku, neustále vede ta bílá, v pozadí dokážeme, je tam i šedá, z toho důvodu, že se dá vlastně kombinovat s různýma barvama. Jo, takže tam můžou být různý barevné variace, kombinace a ta bílá, černá a šedá prostě pořád vede. Takže to vlastně musí být ráj pro designéry interiérů, pro architekty, ta spolupráce s vámi. Tak máte pravdu, tato spolupráce funguje, přijdou architekti, kteří navrhnou vlastně tomu klientovi svýmu nějakým způsobem vizi a my jim pomáháme vlastně ji nějakým způsobem vytvářet od architektonického návrhu až po tu realizaci a tu montáž. A klient má jistotu, že má naprostý unikát. Je to pod jedným klíčem, jedna firma, nemusí schánět několik firm a má to všechno od jedné firmy. Dá se říct, že interiér na klíč. Můžeme někde vidět váš nábytek, výsledky vaší práce? Tak určitě můžete navštívit naše studia, několik studií máme v Praze, jedno máme v Brně, dceřinou společnost je Interiér Morava a naše studia vlastně najdete na našich webových stránkách www.jeninteriér.cz. Tak já vám děkuji za rozhovor a ať se daří. Děkuji, nashledanou. Takže JN Interiér, to je interiér na míru.